dneska máme 15. Venku je šílený šero. Už jakoby ráno odvedla jsem Jasmínku do školky, ale to světlo je jako šílený. Dneska to bylo celkem v pohodě. Šla docela hnedko. Když se mě držela za nohu, pak slyšela písnička tak, protože tam mají dneska ten karneval, tak šla a snad to bylo v pohodě. Půjdu pro ní po obědě, to znamená po 12. Tak uvidíme, jak to, jak si bude líbit, ještě půjdou na vycházku. Dneska teda máme šílená zima, ale prý chodí za každého počasí. Takže tak a cestou domů jsem ještě koupila takový, nevím, mají to být nějaký cucací, něco na imunitu prostě. A pro sebe jsem chtěla na imunitu, protože vidíte, že mi není zase úplně nejlíp. Stačí se projet jednou MHDčkem a už zase budu nemocná, nebo já nevím. Každopádně zase kašlu, trochu rýmu, ale hlava mě neskutečně bolí. A jsem úplně unavená, nateklý oči a nic moc. Já si dám teďko snídaně a půjdu si na třeba hoďku asi lehnout. Uvidím, jak mi to vyjde časově. Dám si budík, abych pak pro ní mohla jít. Takže to jsou zprávy dne. A tu čelenku si nesla v ruce. Takovou sáčku a prostě jak chodila běžela, tak s tím takhle jako šíleně prostě dělala, že jo? Až jí z toho upadl jeden korálek a zrovna jako vepředu, protože já jsem je dávala i ze zadu a na ten přední, no, takže škoda. Tady vám dám když tak fotku, jaký to slušelo. A no, určitě to mohlo být lepší kostým, ale tak jako... Co no, tak prostě příští rok se na tom dáme víc záležet, vymyslíme něco lepšího. Až takhle na poslední chvíli. No, tak jo, já si dělám toasty. A jsem úplně teda K.O. Ještě z toho včerejška to bylo, včera to bylo fakt příšerný, já jsem úplně přejetá. Kaš, víš to číče? Mhm, už je žlutej, vi? Jako zástrčem, lízej zase. Dívej, co dělá baba. Ještě kousek. Tak, otoč a můžu. Tak, s Jasmínkou jsme vyzkoušeli oblečky a teďko tady Micha vajíčka, děláme si večeři. Ach, říkala sama, že to chce natočit, jak děláme vajíčka. Tak natáčím Jasmínku, jak děláme vajíčka. Jasmí, řekneš nám k tomu něco? Ale tak my takhle natáčíme vajíčka a pak točíme a točíme a točíme. Dobře, tak jo. Ahoj, dneska máme čtvrtek, máme 16. myslím. Jasmínka ve školce, půjdu pro ní za chvilku, kdy půjde zase po obědě, dneska už tam bude do 12. No tak 12.10 ve 12 vyjdu z domu, takže tak nějak pro ní přijdu po tý 12. A dneska co jsem dělala? Já jsem měla jít na úřad práce. Já jsem jako strach, že tam přijdu pozdě. Ono to je sice od té školky
celkem blízko. Ale strašně nerada vyřizuju prostě nějaký věci na úřadech nebo prostě všeobecně doktoři a tak. Byl z toho vždycky nervózní, že nevím, kam mám jít a takhle. No, tak jsme stávali jako dřív, protože jsem byla ještě jako nervózní z toho, jestli jako Jasmínka zase nebude se chtít 15 minut loučit a tak. Teď jsme vyšli dřív, ještě jsme teda zašli do Albertu pro dva rohlíky a jednu takovou věc k snídani, jako pro mě. A šli jsme do školky a pak vlastně teda jsem jí tam dala, vlastně jsem měla furt času, takže já jsem tam obcházela prostě bloky, protože byla strašná zima. Jsem tam prostě dvakrát obešla tam prostě, no prostě bloky ulice, abych jako nestála před tím pracákem, než otevřou a nebyla mi zima, tak jsem tam aspoň chodila. No, takže tam jsem to vyřídila, všechno jako v pohodě. A pak jsem ještě šla na VZP se ujistit, jak to mám s tou platbou pojištění. No, ale budu tam muset jít ještě zítra, donést tam jeden papír, aby jsme to mohli jakoby ukončit, že už nejsem na rodičáku a že vlastně už jakoby budu pracovat a tak. Takže to musím ještě jednou. Já jsem tam jela jakoby zbytečně, nebo respektive já nevím, já jsem si myslela, že ten papír mám s sebou a prostě ten papír jsem neměla. A zrovna tady by se mi hodil a potřebovala jsem ho, takže moje chyba, že jsem ho nevzala. A jsem se pravděpodobně spletla obálky, protože to mám úplně debilní obálku, kterou to, no, takže tam pojedu asi zítra, ať to mám z krku. Sice tam jsem čekala, tyjo, že jsem si přečetla celý metr noviny. Skoro celý. Začala jsem už v autobuse. Ale to nemá, jsem vzmi nějakou knížku a posadím si tam. A vyřídím to. No a pak jsem ještě jela vlastně do lékárny pro léky. A teďka jsem doma. Najím se a půjdu pro Jasmínku, ještě zabalím zásilku a vezmu to cestu do zásilkovny. Zase na mě teď prodali 3 pončošky za 70 korun, takže jsem ráda a hurá, hurá. Takže to pošlem, ať mám co nejdřív ty peníze a tak. No, takže, a ještě jsem vám chtěla ukázat, co jsme dělali včera. Mám říct, že včera, jestli si pamatujete, tak tady ta kytička měla takový asi až sem dlouhý šlahon a tak sem dlouhý šlahon, tak jsem to ostříhala a máme to tady v městičce k zakořenění. Pak jsem zasadila tady tenhle a tenhle, který je kořenil v téhle městičce, vázečce. A vlastně jsem, to je tenhle, akorát jsem ho ještě rozstřihla. A tady tenhle ten, tady koření, tak tady už něco vylejzá. No, pak jsem tady dala ještě fialku. Tadyhle je, tady tuhle tu jsem ustříhla. Dala jsem tady, tu jsem ustříhla nově a tuhle zakořenit. Tady mám ještě jednu větší a tady ty. A z druhé strany jsem tady, prosím vás, ta vánoční hvězda, tak jsem ji ustříhla a zkouším, jestli se chytne, protože kořínky měla v pohodě a měla tady jako dole takový maličký výrůstek zelený, takže, který jsem teda nechtěně utrhla, protože jsem chtěla ulomit tu větvičku a ono se to ulomilo v obě. Takže uvidíme, jestli to vyroste nebo ne. Je to taková zkouška, abych jako ji nevyhodila jen tak. Tak ji zkusíme zachránit a tady mám ještě na vykořenění. Takže z toho budou pak nové kytičky, které se budu snažit prodat. Podíváme se ještě na tu Pink Princess, když jsme u toho, na to jsem včera ani nekoukala. No ale jak je, už pustila kořeny. Takže super. Tady tenhle ten list, který má tady to asi největší růžový, tak to si asi nechám.
budu si pěstovat malou a tady ty ostatní potom jako zasadím anebo prodám jako zakořeněný řízky. Ale myslím, že jí to bude ještě dlouho trvat, protože zatím jich tam má těch kořínků málo, takže to je až někdy, někdy, někdy. Dneska Jasmínka by tam měla jíst, měla mít oběd. Teď nevím, co tam dneska měli, jestli měli nějaký řízek, nebo ten byl asi zítra. No, tak doufám, že se nají, protože včera jsme přišli domů a já jsem se chtěla najíst a ona chtěla taky, že jo. Takže jakoby měla dva obědy a snědla jakoby vlastně včera čtyři toasty, tak teda nevím vůbec, jako jestli teda ten oběd jedla, jestli se najedla, nebo co, učitelky říkali, že jedla, tak nevím, byla nějaká hladová, takže to je můj oběd. Takže už máme 54, 5, 6, no, 57, takže už nestíhám zabalit ty punčošky, ale dám si jinou kabelku, no jenom peněženku do kapsy. A podívám se, jestli mám nějakou vhodnou krabičku ve skříni narychlo a běžím pro Jasmínku. A pošleme to odpoledne, protože potřebujeme jít, dneska pojedeme ještě na svab, kde budeme mít holínky, punčošky a pláštěnku. Hlavně tu pláštěnku, takže až to pošleme, až pojedeme na autobus na ten svab. Doufám, že to proběhne v klidu s Jasmínkou, že nebude dělat nějaký scény nebo takový. Jde jenom o to vydržet 15 minut v autobuse. Ta paní by měla bydlet téměř u zastávky a zase jet zpět, takže uvidíme. Doufám, že to proběhne v klidu, protože jinak by mě klaplo. Já mám nějakou energii nebo prostě něco na nějaký vztekání, zasekávání, řvaní na ulici, ostudu v autobuse. A tak. Takže jdem podívat na tu krabičku. Ještě jsem u jídla tady zkoušela luštit sudoku. Je tam hodně moc těch čísliček, jak jsem si řekla, jo, to bude raz, dva, no ale nějak mě to nejde dneska teda. Je tam jenom pár a vůbec to nějak nefunguje, takže. Ale určitě to chci ještě dál zkoušet, takže třeba u večeře na to ještě kouknu. Tak tady je vtip. Mistrovství světa ve třídění papíru budíš zahájeno. Ale byl tady ještě, jo hele, takovej. Co hezká fotka ptáčka. No, takže žádnou krabičku, kterou bych jako využila, jsem tady nenašla, která by se dala použít. Takže koukám, jestli ještě nějak někde. Takže to vezmeme domů přes sklep, kde mám nějaké krabičky. No, takže tak. A já už teda, už je 12, takže já se rychle oblíkám a běžím pro Jasmínku. Tak, pověsili jsme tady hromadu toho prádla, co včera Jasmínka zkoušela a co jsem vysvapovala. Peru ještě jednu pračku, tak nevím, kam to dám, ale měla totálně zablácenou kombinézu z dneška, takže jsem to musela vyprat. A co jsem chtěla říct, jo, že chci prodat kočárek, ale víte co, já nemůžu najít to madlo. Vlastně tady tohle to madlo, jak se dá sem, jo, pro to mimino, aby jakoby nevypadlo. Tak já nevím za boha, kam jsem ho dala, takže jdu dělat pátrací akci. Tady jsem to prohlídla, tady to nebylo, tady nahoře to taky není. Takže jdu pokračovat tady, tady a pak ložnicí. Takže prohledala jsem tuhle skříň, tuhle. Tady jsou jenom knížky, že tam to určitě nebude. Takže teď teda jdu projít tady ty krabice.
A když to jako nebude v těch krabicích, tak to bude asi pravděpodobně ve sklepě, protože v obýváku to určitě není. A tady tohle, co jsem vyndavala taky teďko, před pár dny, celý jsem to porovnávala a nebylo to tam, takže vůbec nevím, kde to může být a začínám z toho být docela nervózní, protože se mi opravdu nechce přeskládávat celý sklep. Ahoj, už máme zase večer, máme po asi půl devátý, Jasmíka spí a byli jsme dneska na jednom swapu. Díky bohu to proběhlo v klidu, Jasmína byla úplně v pohodě, dneska byla zlatý dítě, žádná scéna nic, takže když byla unavená, takže jsem se obávala, protože jsme jeli jakoby pozdě, kolem 6, tak jsem se obávala, aby jakoby to nedopadlo jak v úterý, ale naštěstí v pohodě, takže vám ukážu, co jsme tady vysvapovali. Vyměňovala jsem tady ty věci za nějaký starý sešity, co jsem měla ještě já ze základky, ještě nějaký dva, co jsem tady našla, plus písanky, které tady nechal ten můj přítel cizinec, protože se chtěl naučit psát jako psací písma, tak si nakoupil písanky. A ještě mejdlíčko a lepidlo jsem jí tam dávala. To myslím je všechno. Tak se jdem vidět. Já jsem to ještě úplně nevěděla, protože mi to předávala v tašce Jasmínka. To hnedko chtěla brát a pak jsme spěchali na autobus a na zastávce jsem to z tašky přendala do kabelky, ale byla tam tma, takže to teď uvidím poprvé s váma. Tak tady by měly být holínky. Měly by být 27, ve velikosti 27. Tak uvidíme, jak to Jasmínce bude, ale já si myslím, že právě jako když tam dá ta ponožka, že to bude v pohodě. Že vypadají dobře. Oni nepřijdou nějak. Tak když na to koukám, no když to nepoznám, ale nepřijdou mi nějak větší oproti třeba 25, co má. No. Tady máme druhou. No, to asi nebudu dávat na koberec úplně. To ještě omeju. Na té kameře to vypadá hůř, ale tady je jenom malinko písku, takže to omeju. Tak pak tady máme takovýhle punčičky. Ty vypadají hezky. Na té kameře teda moc ne, ale v reálu jsou v pohodě. Tady takové s pejskem. Ty mi tam myslím paní ani nefotila. Ale taková hodně teplá, ale nejsem si jistá, jestli tady to přes ní teda jako natáhnu. No, uvidíme, u tam toho swapu velkého jsem taky nebyla jistá, všechno jí nakonec bylo, takže šedivé punčošky, těch punčošků má teďko teda hafo, doufám, že jí třeba budou ještě i příští rok, by mohly, že některý má trošku jako větší, ale zase ne jako o moc, takže jo, s paní jsme byli domluveni na třech a zase mi mám tady toho mnohem víc. Jsou na mě ty lidi nějaký hodný poslední dobou a tady říkala, že našla nějakou zástěrku, že to tam přidala jako zástěrku na malování, takže tady je zástěrka na malování, což se teda taky hodí. Ona má jednu z IKEA, ale to je, vypadá to hezky. No a ještě tady, jo, pláštěnku ještě. A hlavní, proč jsme šli pro pláštěnku, pro holínky. Jo, tak ta vypadá hodně velká, takže v pohodě. V pohodě 110, 116, takže myslím, že to bude úplně prima. Co je taková zelená s autem, ale to asi vůbec nevadí. Takže to je dnešní swap teda. To je všechno. A já děkuji, že se koukáte na naše videjka a vidíme se příště. Já to tady ještě tak trošku dám
do pořádku, protože je zase miliarda věcí všude, nevím prostě, jak se to vždycky stane. A jdu spát, nebo ještě chvilku možná budu stříhat video, ale necítím se nejlíp a potřebuju spát, protože když tělo bude vyspané, tak bude méně náchylné k nějakému bacilu, že jo, takže tak. Tak ahoj, mějte se moc hezky.